Konečně. A ještě má blbý podmínky. Chápu. To je blbý. Je úplně pod vlivem své matky. A to je ta největší megera v dějinách lidstva. Je to pravzor všech meger. Nejspíš ji zítra oddělám. To vám nezávidím. Už mi dělá problémy uvažovat normálně. No nic. Půjdem, ne? Máme, co jsme chtěli. Jo, zvednem kotvy. Vy zatím proklepněte toho Vranického. A já se stavím za sestrou oběti. Já výslech Vranického, kapitán Šebor, sestra oběti. Ježíši Maria. Ano. Kapitán Šebor. Pojďte dál. Máte to tu pěkný, celkem tajemný. Díky, kávou nebo čaj? Ne, díky, stačí mi voda. S kafem bez mlíka s dvouma cukrama. Astrologické a alchymické symboly. Vy věříte na tyhle věci? To s tím nijak nesouvisí. Posaďte se. Staré symboliky mi pomáhají při terapiích. Je to čistě psychologická záležitost. Co vy vlastně děláte? Jsem hypnoterapeutka. To jako hypnotizujete lidi, nebo co si mám pod tím představit? Prostřednictvím hypnózy zprostředkovávám lidem poznání jejich psychických a fyzických rezerv. To zní dost nebezpečně. Ale jděte. Jednoduše pomáhám probouzet síly, které dřímají na dně lidské psychiky. Kouří se u vás? Ne. No dobře. Aspoň budu zdravější. Myslíte si, že ve mně dřímají taky nějaký rezervy? Ty dřímají v každém. A jak to jako probíhá? To někdo zazvoní a řekne, že by chtěl probouzet svoje rezervy? Ne. Klient se objednává s konkrétním problémem přes telefon, pak musí vyplnit dotazník a dostane termín. Co je v tom dotazníku? Ptáte se taky na tchyně? Informace. Abychom věděli, který klient je nevhodný k hypnoterapeutickému působení. Proč? Je to nebezpečný? V některých případech ano. Ve kterých? V žádném případě se třeba nesmí hypnotizovat psychicky nemocný člověk. Třeba schizofrenik. Přesně tak. Kdo ještě? Nevhodné je to pro epileptiky, endogenní psychotiky a pro lidi s defektem inteligence vysokého stupně. Jako pro idioty. Takže koukám i pro mě. Nemyslím si. Pro koho ještě? Dále by klient neměl být opilý nebo pod vlivem drog. S čím za vámi chodí klienti nejčastěji? S odvykáním kouření, s redukcí nadváhy, s různými psychickými fóbiemi, úzkostmi, závislostmi. K tomuhle všemu se vážně hodí hypnóza?
Je toho daleko víc, co hypnóza ve skutečnosti umí. Co třeba ještě? To není vysvětlení na 5 minut. A mám takový pocit, že jste přišel kvůli mému bratrovi. A to vám brání mluvit o hypnoze? Ne, mě to nebrání v ničem. Ale nemyslím si, že je vhodné míchat vaší a moji práci dohromady. Tak fajn. Možná, že se tady brzy stavím jako klient. Prosím, kontakt máte. Něco vás trápí? Teď momentálně? Kdo zavraždil vašeho bratra? Můžu mít jednu takovou trochu nemístnou otázku? Jistě. Identifikace jeho těla na vás moc nezapůsobila. Měla jste s bratrem nějaké spory? Kdo vám řekl, že to na mě nijak nezapůsobilo? Nedala jste na sobě nic znát. Chcete detailně popsat, jak jsem se cítila? Ne, to určitě není nutný. Váš bratr sbíral umělecké předměty? Pochybuju. Sošky, obrazy nebo tak něco? Ne, něco bych o tom musela vědět. Kdo všechno měl klíče od jeho bytu? To nevím. Vy je máte? Ne. Měl váš bratr nepřátele? Ano. Ano? Koho? Skupinu podnikatelů kolem jakéhosi inženýra Zenkla. Zenkl je údajně vlivný lobista. Bratr s ním vedl spor o dům, ve kterém chtěl otevírat sportovní školu, ale to je tak všechno, co o tom vím. Svěřil se vám bratr s tím, že mu do schránky přišla zlomená tuška? Ne. Ono se mi s takovými věcmi nesvěřovalo. Přestože jste mi velmi sympatická, nemůžu se ubránit dojmu, že mi něco tajíte. Opravdu? Ale já na to přijdu. Zdravím. Omlouvám se, ale mám jenom několik minut. Umím být stručný, pane starosto, nemějte obavy. Navštěvujete mě proto, abyste pronajal městskou budovu. Ano, ano, právě. Budovu jste pronajal něčemu, co si říkám, obecně prospěšná společnost Ordo Draconis. Městská rada. O pronájmu rozhodovala městská rada a hlavně smlouva už je dávno uzavřena, budovu zrekonstruovali v dohodnutém čase a v dohodnuté kvalitě. Nájemce je po smrti a já vám chci navrhnout převzetí nájmu. Po smrti je jednatel. Nájemcem je OPS. Sám víte, že jsme budovu nepronajali fyzické osobě. No právě. Budovu jste pronajali dost podezřelému spolku. A já nabízím pomoc. Převezmu jejich závazky a udělám z toho slušný podnik. Ale to nemá smysl. Sám přece musíte vědět, že neexistuje jediný důvod, proč bychom měli ustoupit od smlouvy. Investovali do rekonstrukce 15 milionů. Spoustu práce, která se nedá zaplatit. A hlavně... Žádná stavební firma by to za takovou cenu a v takovém čase nezvládla. Chápu. Asi budete mít se změnou smlouvy hodně práce, že? A já jsem samozřejmě připravený to ocenit. Podívejte se, to nepřichází v úvahu. Město svoje závazky dodržuje. Já nemohu připustit a... Já nevím, proč o tom diskutujeme.
Kuklický, už jsem na cestě. Ano, už běžím. No vidíte, jaký mám fofr. Vám asi nedošlo, že tahle věc má i politický rozměr. Prosím? Jste nejvyšší představitel místní samosprávy. Zastupujete obec. Volí vás zastupitelstvo. No to snad vím nejlíp sám. O co vám jde? Na vás se žene aféra. A vy předtím schováváte hlavu do písku. Já přicházím s pomocnou rukou. Co je to za nesmysl? Jaká aféra? Pronajal jste městskou budovu skupině lidí, která je spojená s vraždou. Když to popíšu přesněji, tedy spíš nebezpečné sektě, která má na svědomí rituální vraždu. Nejspíš už teď nějaký novinář vymýšlí titulek něco jako vraždící sekta sídlí v městské budově. A nebo proč pronajal starosta budovu fanatikům? Vy se mě pokoušíte vydírat. No před chvílí jste mě chtěl uplatit a teď mi vyhrožujete. Vy jste se musel zbláznit, pane Zenkle. Má poklona. No. Však ty ještě přilezeš. Když se mysl zraněná zřítí do hlubin, zřítí do hlubin z barvistí. Když je hlava sklonená a zapůsobí blín, zapůsobí blín, klín ráží klín. Tiše se bojíme zachránit padnoucí růže, marný čekání, že někdo nezištně pomůže. Ztrácíš právo něco si přát, když se vzdáváš. Ze strany na stranu vláčet sebou necháváš. Ta tvoje dcera si za chvíli začne dělat, co chce. Jsi na ní měkká. Všechno jí dovolíš. Nemám ten pocit. No, měla bys dát na to, co ti říká starší a moudřejší. Když jsem ti říkala, aby si z toho debila nebrala, myslela si z Bůh ví, jak ti nechci šlapat po štěstí. A vidíš, nakonec se ukázalo, že jsem měla pravdu. Hajzl jeden, zasloužil bych cípnout. Mami, prosím tě. A ti ještě bude dělat problémy. Mám o tebe strach. Vidíš, je to magor. Jak tady začal vykřikovat, že se zastřelí. No to bylo něco strašného, nechutný. Můžeš toho chvíli nechat? No jo, ona se pravda, děvenko, špatně poslouchá. Mohla si na tom být úplně jinak, kdybys pořád neměla svoji hlavu. Kdybys taky někdy poslouchala, co ti říkám. Matce jde vždycky o to, aby její dítě bylo šťastný. Nikdy tě nikdo nebude milovat víc než máma. To si pamatuj. No. Ale to oceníš, až umřu. Lidi si nedokážou vážit toho, co mají, víš? Oni o to musí přijít, aby si uvědomili, o co vlastně přišli. Pane Bože, já se zblázním. No, teď máš na krku dítě, který klackovatí, protože nemá tátu. A z tebe bude rozvedená matka. Výhodná partie po ožralým policajtovi. Jsem zvědavá, co z té holky vyroste, až bude v pubertě. Co jsem komu udělala, že jsem se tohodle musela dožít? Bože, co mám dělat? Když tvá vlastní vůle má zlomený vás, nemůžeš sehnout, nemůžeš sehnout a uvolnit spout. Dej ti, Bože, sílu zas na koně nasednout, na koně nasednout a opustit kout. Bojuj a pak možná zachráníš padnoucí růže. Nečekej marně, že někdo nezištně pomůže. Ztrácíš právo, něco si vzáří se vzdáváš.
Zaklínám oheň. Čaruji suhyl. Vyslovuji slunce. Vyslovuji slunce. Zaklínám vodu. Čaruji gibu. Vyslovuji dar. Vyslovuji dar. Zaklínám zemi. Čaruji ancus. Vyslovuji popel. Vyslovuji popel. Zaklínám vzduch. Čaruji rehit. Vyslovuji cesta. Vyslovuji cesta. Já tě neopustím, na to se spolehni. Teď je třeba mlčet a nedělat vůbec nic. Musíme být trpěliví, než skončí vyšetřování a celé to utichne. Neměj strach, drak je ukryt v mlze. A v mlze ještě chvíli zůstane. Teď se nesmí nic prozradit. Boj. Boj všude boj, kam oko zře. I velké slunce chce žít. Musí se slunci kolem být, hadali nepozře, drakem se nestane. Promluvíme si o tom. Máš na to jiný názor? Uvidíme. Klam v národech, že láska vře, ach neposlouchej hravých vnat, živli chceš být. Podělačný had. Had hadeli nepozře, drakem se nestane, viď? Často na tebe myslím, Stelo. I já na tebe. Jsi jako můj bratr. Víš, že to myslím jinak. Musel jsem ti to říct. Přemýšlej o tom, prosím. Dobrý pozdní večer! Vy mě sledujete? Ale kde pak? Jsme s kolegou na procházce, že? Kapitán Šebor, a kdo jste vy? Petr Vranický. Ale! Pan Petr Vranický osobně. Člověče, vy jste mi ušetřil spoustu času a lítání. Jak to? Kde jste byl ve středu v noci a ve čtvrtek brzy ráno? Dodělávali jsme s přáteli tělocvičnu až do rána. Budu mít na vás celou řadu otázek. Že byste mi ráno zavolal? Co tady děláte takhle pozdě večer? Přišli jsme se rozloučit s Vladimírem. Rozumím. Tělo se našlo tamhle, jestli vám to pomůže. Díky. My dva se uvidíme. A vlastně my dva taky, že? Dobrou noc. Dobrou. Zajímavá písnička. To teda jo. Had hadali nepozře, drakem se nestane. To asi nebude písnička z dětství, že? To teda ne. Čekají nás ještě zajímavé věci.
Ta dáma je tajemná jako hrad v Karpatech. Kdyby chtěla, tak nám ty runy na těle oběti rozluští rovnou. To bych se klidně vsadil. Možný to je. Já se obávám, že ten novinář měl pravdu. Tady jde o něco většího. Ta dáma rozhodně nebude takové nevinátko, jak se tváří. Je to vůdčí typ, jak vyšitej. Kolem takových se srocuje jádro věrných, které časem přeroste v sektu. Cítíte z ní to charisma? Charisma? No jasně. To je co? Těžko se tomu odolává. Je to jako když se do vás zahryzne upír. Plně cítíte, jak vás ta bestie vysává. Přitom jste štěstím bez sebe. Vy si na tom trochu vyjíždíte, co? Dělal jste psychotesty, když jste se hlásil policii. Podle mě jste vůči ní trochu předpojatej. Hele, já neříkám, že není sexy. Ale vy byste si měl dávat bacha. Pozoruju na vás určitý změny v chování, když se o ní baví. Co mi to tu kurva sugerujete? Jděte do hajzlu. Navrhuju, abychom si udělali mapu toho případu. Jo, ale nejdřív se na to vyčiju. To budou ty piva. Měl byste brzdit. Starejte se o sebe, mladé, jasný? Pojďte sem, Davide. Davide! No to se podívejme! Jsou ty runy stejný? Jo. Jo. Tady je to S taky obráceně, to je jasné. Ten font je identický s tím, který jsme našli na těle oběti. No ale co s tím? No tenhle ten kámen. To je jejich kultovní místo. My jsme je měli rovnou zbalit. Proč? Copak vám to nepřijde podezřelé? V noci chodí na místo vraždy, zpívají si písničky o dracích, u toho se drží za ruce. Vzpomínáte na ten kámen s runami u jezera? Jasně. Had hadali nepozře, drakem se nestane. Copak runy nebudí draka? Vzpomínáte si, co bylo na té fotce? Trefil jste se hned na poprvé, bravo. To je intuice. Tohle to mě začíná bavit. Vzpomínáte si, jak slečna Králová zaváhala, když jste se jí ptal na ten runový nápis? Jasně, že ví, co to znamená. Jenom nám to z nějakého důvodu nechce prozradit. To je možný. Hned zítra se za ní stavím. Runy nějak souvisejí s drakem. No nic. Podívám se na to a zkusím zjistit, co znamená tohle. No dobře. Ale aby jsme kvůli hraní s písmenkama nezapomněli vyšetřovat vraždu. Jak to myslíte? Hele, tohle bude nějaká hra. Někdo chce odvíst naší pozornost. Hra? Tak to snad nemyslíte vážně. Necháváte se příliš strhnout kulisou, mladíku. Vražda je vražda. Pár už jsem jich viděl a taky vyšetřil. A vždycky to je stejný. Když vyloučíte sexuální motiv, moc možností vám nezbývá. Může zatím být osobní msta, žárlivost, prachy. Prachy bývají na prvním místě. Na něco jste zapomněl. Na to, co tady bije do očí. A co pak vás bije do očí? Vraždu může spáchat psychopat, fanatik. Pak jste s běžným motivem v koncích. Tohleto. Tohleto může být rituální vražda. V našich končinách. Máme na vás hrdá, co? Důležitý je ptát se, kdo a co po něm bude dědit. Měla jeho milenka žárlivýho manžela? Může někdo něco získat z jeho smrti? Měl nepřátelé? Uvažujte hlavou, a ne zadkem, pro boha. Na účtě nemá nic moc, doma pár medailí, a možná zmizelý umělecký předměty. Víme, že měl konkurenta. Někoho, s kým měl obchodní spor. Víme, že mu někdo vyhrožoval. Našel ve schránce zlomenou tušku. Tak si to spojte. Je to jednoduchý jako facka. No jasně. No to je ono. Místní stavební podnikatel ho ubodal a pak do něj vyrýval runový nápisy. My jsme měli zbalit Vranickýho, slečnu hypnotizérku. No jo, jenomže na tu, jak se vám šáhne, máte hned oheň u zadku. Mě by fakt zajímalo, kolik toho člověk musí vychlastat, aby ho napadlo něco takovýho. Kurva! A motiv? Jaký měli motiv, ty chytrý nějaký kámen z Norska? Taky běžte sebrat to, co jim řeknete. Jsem nadporučík Vodňanský, specialista na sekty. Budíte nebezpečný příšery, takže půjdete se mnou. Když máme mrtvýho chlapa a někoho, kdo může z jeho smrti něco získat, jdu potom. Možná, že jsem primitiv. Ale v práci se to osvědčilo. Thank you.
A jako důkaz, že se časy mění, vědma rozlámaná v kole. Královna temnoty ztratí prsten s barevným kamenem, s květem zla. Neotočil se zpátky, člověče si krátký na kouzla. Královna nešťastně pokývá hlavou a zlatou ratolest už nevydá. A když ji najdeš, tak nejen tu pravou, on už jí před vámi uhlídá. Zenkl, rád bych s vámi krátce promluvil. Prosím. Naprosto respektuji a chápu, jak se cítíte a co prožíváte po smrti vašeho bratra Vladimíra. Ale můžu na chvilku dál? Děkuji. Přivedl jste si na mě posilu. Ale neblázněte. Igor je řidič. Viď, Igore? Jestli si přejete, může zůstat venku. Ať jde klidně dál. Mně je to jedno. Jste odvážná žena. To se mi líbí. Držte se věci. Co vás přivádí? Chci vám nabídnout pomoc. Ano. Ale já nepotřebuju pomoc. Co dál? Tak přišel jsem vyjádřit soustrast. Žijeme v jednom městě. Víte, nikdo tady nestojí o žádný malér. Máte strach? Strach? Vážená slečno, já už toho mám za sebou opravdu hodně, věřte mi. Viď, Igor? Ale tahle slova nepatří do mého slovníku. Ale jsem taky jenom člověk. Je strašné, co se stalo vašemu bratrovi Vladimírovi. A já bych rád nějak hmatatelně ukázal, že mi to není lhostejné. Chápu, že peníze bolest neutiší, ale někdy taková významná finanční výpomoc udělá mezi lidmi dobře. Věřte mi. Jděte se bodnout. Tak aby bylo jasno, milé děvče, potřebuju ten barák. Stojí mi na tom projekt za miliardy. Tu partičku přesuneme jinam. Ano? Je vám přece jasné, co všechno kolem toho teď bude. Jsem ochoten vám za určitých okolností se vším pomoci. Včetně médií. Jinak do vašich soukromých záležitostí se rozhodně nehodlám plést. Mám svých dost. Tady je moje vizitka. Igore. Prosím. Vypadám jako někdo, kdo se snadno lekne. A vypadám tak já. Igore. Pane starosto. Dušene, nepleť se mi tady, já sedni si. Jo. Tak, pane starosto, můžete se mi...